Hej, čau lidi, dneska budeme hrát live event z chapter 7 season 2, chapter 7 season 3. King of the Hill. Okay. Tam na to live event nechcem ukončit. No fakt, no tak šel, protože a oni to 100% opravili. Imagine, že by to bylo lepší než ten live event na chapter 7. Bylo crazy. No to bylo také. Bylo to dobré, ale... Těšíte se na prázdniny, kluci? Tak to je nice, no. No hej no. To čo je, jaký boss fight? Já si myslím, boss fight, to zkusím, to chci mega zkusit. Raiden, King of the Hill, tak to musíme zkusit, ale teďka zkusíme toho. Ideme zabiť Sahura. Co? Hero, ten King of the Hill. Právo založí. Kamo, to je ten boss fight? Je, to je Trident, lebo na Funko se rozhodl dať čo iné. Ne, já jsem to nedal, já jsem dal ten boss fight, já slibuju. A jeho kamo... Slime. No tak já jsem zemřel, ale já jsem můžu vysponout. Staying alive. Staying alive. Oh, wow, aha, tak se nevím, že to takové. Wow. No zabil. No pojď. Já se rozumkal toho pospadu. On mě zabil. Ne, ale ty jak zomrel. jak to, že... Hej, já jsem zase zemřel co. No, tak nevadí, hele. Akože dúfam, že to bude dobrá live eventka, keďže tu na... že sú dvaja najhlavnejší, jeden z najhlavnejších záporákov. To by ako... Hej, ale viděli jste ten Dark či dobrá, alebo ako druhý. Já si přeju, Není to koncept, live event. Plus já si přeju to, aby to nebylo, že prostě Ice King a Foundation půjdou jako spolu, ale a chtějí jako porazit toho Dark Vadera, to třeba nechci, aby se stalo. To bude strašná nuda. Ale Epic... Pláne ona nezomre. Voyager pláne prežije a ďalšiu sezónu zase bude... To je jasné, veď, lebo vyhral ten... Protože to je hlavní protagonist. Ale akože to by som bol tiež naštvaný, lebo ako... Už akože teraz, on už 2 sezóny zbiera proste tie blbé úlomky. Hej, to aj ja by som mal rýchlejšie. No on Kamo, vôbec nehovorím, že som to ja, čo zbiera tie úlomky. Jo, si štrikám, že jsem. Hej, pak si dej toho Lego Foundation a si ho Ice Kinga třeba. Myslím, že fakt můžu dělat mini live event. Alebo dajme si sedmičku, alebo neviem. Já mám ale jenom Prostě nevím. Foundation ze sedmičky, já jsem nehrál to předtím. Ale ja mám ako keby... Gabo, dajme si, že záporákov. Cože? Tak najväčší záporák je asi... Jemný vojáče. Alebo aj Herald, tá je tiež zlá zrada. Já jsem se podkopal. proste zázrali tam. Já jsem se podkopal. Tá je jedna z tých hlavných, no. Zlá zrada, ty máš ešte si. Queen, ešte žije. No nevadí, ale. Tá asi žije, no. V inej realite. Slow motion, kámo, tam je to sranda.
Kámo, já editovat neumím. Bro, Kámo, ne. Čo? já editovat, hej, jestli to dostane slomu nebo jump rope, tak to bude crazy, prosím. Kámo, no No to tak. je má šanca, ale to by musel byť riadne veľké šťastie, aby to dostal novej, ono to. Ja to je to je dobré, to je dobré. Kurce, já tady streamuju, jo. Taky Stevie ještě, ale to je lepší. Já vás tady streamuju, jo. Wow, Lego. Trochu si action, jo. No co uděláš? No one leave me. Kámo, co děláš? I know how to build. Najlepšie, že oni to každý bude mať inak, takže to bude také, že budeme to vidieť inak ako No Foundation. nic, už spadlo, Počkej. Wow. Já mám fishing rod, ty vole. To je mega dobrý. Co děláš tam? O! Stink bomba. Oh, shit. Co děláš? To by si chcel vedieť. Neházej drakety, neházej. Nie, ono mi to zrušilo. A já mám to Nie, třeba. kurňa. Ono mi Jste to úplně zrušilo. dole, kluci, jste úplně dole. Uej. Tak jdu tu ještě hore. Říkám, on spadne do tej výšky. Nie, to som... Ty vole. No to je divné. Kámo, tak skončila eventa. No čo to... What the heck? Jsem nahodil do toho. Takový láto. To mě kámo Poďte všetci sem. Teraz keď poviem, tak budete... Nie, nebudem. Storíte. Ale. Yes, kámo. Typical gamer je legenda, ty vole. Poslední štěstí. Kámo... Budú ty Ká- problémy. Mythic Look. Tam game. Finishes dostali. Pojď, Mythic Look, Ja prosím. budem... To čo? Finishes alebo Mythic Root? Sail the Yes. sides. Že tam Mythic Loot. Tam Mythic. Já jsem dal Mythic Gamer. Look. Ne, já jsem dal Mythic Look. Že já jsem... Na to druhé. Když jsem dostal ten look, no já jsem ten look nedostal. To je fakt super. To... Som chcel dať To sú toto. tie ožívanie, ktoré už pravdepodobne nevrať. Kosa. Jo, to je ešte tu trojky, Gunarové Stingray sem A ja mám to Zig and Choppies Railgun. Kamo, hej, to Ziggy, ten jeden z nejlepších skinů. Ten Ziggy. Jsem viděl Doda, jak s ním pořád hrál na jejich autočtech a bylo to... Attachment. Ja to bolo najlepšie, zberám teraz ti vypadať To bylo, no, tak teď jsem někde díl nevytávil. Alebo druhé. To Dark Void hre hlavně mi nevím můj Zero Point. Dajte mi Zero Point, aby som ho zjedol. Jo. Spíš ty Bogota, tvoje spaceship, nebo co to je? Najhorší miest. Kamo, môj aim, kamo, počúvaj, 10 z 10, ani jedenkrát som sa netrafil. Může být, jo. Aj, No za chvilku přijde, kámo. Rady. Já se schovávám. No to sa snažím zistiť. El Barto. Tak ja som Riti. Možno to SMGčka, neviem. Come here. To jsem zvědavý. Faster. Stronger. Konia. Edger. Nie. Edger. On je dole. Já. On je dole. Když si myslí za mnou, že ho zabijem.
Aspoň dostaneme sa aj tu. Tak, ja mám tu vlastne pôjde. Ty bobo. Victory screen Ja a som defeat chcel, že by to screen. bolo len dvaja, lebo by to možno bolo. OK. O, Tak, ale toto je Ale ťažké Switch. rozhodnutie. to je hodně těžký, protože Knom tak, to je strašně srandovní, Dobré. ale já jsem dal Color Switch. To existuje takový emote v videoklipu? Co? Tak som tak Big alebo Color Switch. Prozečem. Áno, prosím. Počkej, my jsme dali Knom tak, jo? No, Tak, jo, Yes. vlastně. To zabavilo. yes, dobre, najlepšie. Ty voko, tak to je crazy pocit. Čím víc damage dostanete, tím víc tedy budete mít to knockback, takže tady to pozor. Co koukáš, Bartek? El Barto. Aj karamba. Aj karambo, přesně. Ty. No, krm. Daj ma žiť. Zabíra si jeho. Takže mě ne. Kde je vlastne? Čakaj. Wow, Ja neviem, on to kempí. Ty vole. Nie, ja som to omylom použil. Kamo, ty čo je za otoček? Kamo, No jo. Kazachstán. Kamo. Kamo, oni... Že to ještě snad nic na mě padá. A ja som ti zachránil, Ježku, a ty ideš mne po krku, hej? Po krku. Zapamätám. Kamo, ale to mi moc nejde. Ty bogo, no, chlapček rifle, tak to je crazy. Tak ty vole, tak to čo je? Kolik máte procent? Viac, no. 900? Holy shit. Oh my god. Ja som mám ako prvý asi do všetkých. Ale on zase kempí, je. Já nekempím, proč jsem to dělal. Dobrý večer, dobroň. Já tě zabiju, já tě zabiju. Zas. Kamo. Ok, chill, kámo. Je na pohodě. Prečo mi tá? Oh my god, to bol best. Wow. Jak? Takže ten odbil. Nie, ja som vás chcel obidvoch hodiť do tej zóny, ale Kámo, to je video vyšlo. gamer. Ok, vyšlo. Video gamer je fakt nesnášen. Dobre, ty. Zoberieme všetky úlomky Zero Pointu a... Môže, že sa s vami podeliť. Ale Možná, iba že se... Pojďte tu. Glass break. Ok, Tam, kámo, alebo Sahurbo. Victory screen. Ty vole, co to je za Victory screen? Chci nějakou... Nehovoríš, to bude glass break. Co to je za screen? Si- Teraz dúfam, že nie. Dobre. O tom se Ty jedná vole, že dobré. bude zbraní. Ty vole. Kámo, Bacha. proč je po mně? Kámo, kebyže tam má aj tie zvuky, ja už by som sa zabil. To je RPGčko Aha, Militera. kámo, hoši, live event s tému. Přesně, ty vole. Ozygien Choperator. Ty vole, What? Come here. Ne? Kámo, nejak úplne zrazu. Profesionálo. Hodně štěstí. Rývaní hlava, to rývaní. Se vyplatí. Plus, ale no... To dáš. Odej mu, jo, já tě masím. Dobrý, zober si to Zik Chopper. Ozygien Chopper se vem. Je Chopper, a je že Chopper. To dáš, tak se jdeme do této. Pojď Elba. Dá. Johnnykovou pištolkou. Vem si tu dramu. No jo. No, chyba. Mají, co to je za emote, třeba tohle.
Třeba z Let's mega go otravu. to the lobby. Jako se Let's go počkejte, all to pojďte. the lobby. Season Okay. skirmish. Chcem vidieť, že či Pajus už sa napojil. Dáme ešte jedno kolo. Kolik je hodin? Jo, budeme No, zippy. 43. 0,43. Zippy ziplines. So, shoot your ziplines. Čo? The flammable swords. Live event. No, ostatní ne. Můžeš mířit s tím, co bylo. Hej, To vážne, hej. to jste neděláte se. Kedy začíná ten live event? Už sa tam dá napojiť, Pajusovi tam už ide teraz sa napojiť, už sa tam teraz napojil. Tak Máme poslední. teda posledné kolo. A jo. OK, to sa nepočí. Dobro, Trickshot, ne, blockdown. Dobro, let's go. Kamo, Tetris. Přesně, Tetrisáka, kámo. Kamo, Pojďte, pojď. Jdeme na party. OK. Bych se můžeme pušovat. To bude zaujímavé odnovu. What the Sigma? Počkej. Let's go all to the lobby. Ty zapadne na vše. Musíme se postavit na ty bloky, které se dělají. Přesně, to musíme přesně udělat. To vážne? Ja, to som Wow. vedel vidieť. Ne, dobre. Don't worry, be nothing. How old are you? Jsem já nebyl. Nie. Mňa to pripučilo. Ja som nestihol. Nie. Ty šmejde. Jo, ty si ešte môžeme Co to mělo nastaviť udělat? Star Wars zbranie. Jo, vlastne oni už skončili tie Star Wars questy, asi nie. Nemyslím si. Ale... Creator, mate. No, Hej, to a kde máme- tam už aj tie ranked questy. Ty čo boli? No to určitě už skončí. Hej, jau, to voleno. Už můžeme se Ty, vykicovat. ty ten skin, čo boli Oh, 2 hell. sezóny, alebo aj už od Simpsons sezóny. Disko. Bude tu zácný skin, lebo to skoro nikto nemá. Kdo? Jaký? Jak sa volá? Jak bola raz tá cápka v chapter 5 ranke, čo som mal získať, tak teraz tam bol taký cápek v ranke. Který víš, by tím laga. Já si myslím, že už na chvilku Určite nevíte. ale to bolí tam. Let's all go to the lobby. Lazar Boss. What? Uberám. On ešte stále žijete. No jo. Ubral som. Já jsem taky vyhrál. Dobre, poďte už. Dneska. Poďte. Ty voko, kámo, kolik je? Ty voko, už je 1 ráno za chvilku. No už je ako keby sobota. Už je jako keby. To už po 45 minutami. No. A má toho nahého Dark budeš ráno. Takže co tak jistá? Když já spouknu na Dark Voyager. A to by som chcel. Ja ne. Dark Voyager, já se si budu na ty jeho edit style. Ale to jsou edit style, ty vole to mě. Hej, já chci dostat takový ten edit style, takový ten, víš jaký, že? Komu tu čo? Oh my god, oni vrátia tie battle basy. Tie bojové. Z chapter 3. Počkej, jak se Ktoré sú prerobené. Hej, jak jsi dostal mega. to, že můžeš mít masku pryč? Vy dva si dáte Dark Voyager, ale že sa nehambíš kop, tak to opakovať. Ty dobrý, jak jsi dostal toho, jak jsi dostal toho s lepkou. Jak jsi Toho? dostal? Ten bol za questy, sa mi zdá. Co, kámo, jsem neudělal? No tak to je super, no, že já nemůžu mít. No nebudu. Wait, what? Já si vezmu toho stejně. No, že sa nehambíš kop, to som si o tebe nemyslel. Kámo,
same thing feel. No počkej, ne, no film, To je- ne, víc to jsou schválady. Dobre, tak dajte na okno. Skúsime. Zvedavý. Já si pomůžu, že pasuje jsem se neomlouvám. Co to bylo video gamer? To je ten ASMR sound. Vidím v tých Brawl Stars shortech. Brawl Stars shortech. Počkajte, hneď som späť. Známe. Ne, video gamer celý myslím, to je super. Na koncert můj nejoblíbenější skin. Logo? Holy, okay, tak to je aura. My faithful Może arrive zajrzeć in do drogi ships. fantazją. They are the most elite in my army. The Dark Harvester is ready. The last shard, Dobra, the zero point will be complete. And a bargain. The Foundation will be there. My team and I will deliver the final shard. Do not fail us, and the Foundation will be restored to your command. Excellent. To je ten lávovej na důl. to je jak pionko. Tady je počítá. Ty počítal, co vypadá jako takový ten event, kde jsi mohl vybrat, jakou zbraň si mohl vrátit zpátky. Jak všichni vybrali tu Gundam. To je tady. To je tady víc. Słuchaj, teda máme 9 minut, a čo ideme robiť? Dá sa robiť? Jo, ničí tento meč. Kluci, tady je to, tady je od toho. Alebo počkaj, môžeme chodiť po tejto lokácii. Môžeme tuto takto chodiť. Někdo tam hází tu dobost. I tu máme byť granáty, ne? Nahoře, Pán nahoře Ice jsou. King, Nahoře může- jsou. Luky, ako som do hore? To je Jak nějak- si sa dostal hore? Ty si sa dostal hore? A on tam je. Ten sapek. Tam... What? Pojď, Počkej. zkusíme se dostat nahoru. Počkej tady. Teď to, teď to. Jo, jo. Mám asi cestu. Hej, ten sápek, ale se to strašně otravné. Jak to tu má Elzu? Musím robiť toto. Amo Elza. Co jsme dostali? Hej, kam jste? Jo, tady. Tam, to dělá, dokola. Musíš... Ryť. Kamo, tak ale to je pekný, ale to je na schvál taký park. Only up s tým. Kamo, jo, only up. On, No, hej. Nie, kto tu hodil ten granát? Čo to Teraz bolo? akože, ty vôbec tam jsem tam spadl. Jak se tam dostal? Yes. Som tu. Ty vôbec. Baby, I'm back. Throw the way it used to be. Ma vás zabijem. Kto to zase hodil? Greetings, my champions. Wow, Few pojďte are dolů. worthy of walking these halls. Wow. Jakže sme jeho šampióni, no chápeš? Aj keď ja som jeho šéf, lebo ja som Dark Voyager. Kolik jste měli to rád? ale že to vyzerá, že Ice King je mocnejší. No však ja viem, on je mocnejší ako on. Akože, Tam jsem sápek má auru. Počkej, já to budu celý livestream. Budu celý livestream. bro. Znači akože Ice King počúva toho Darth Vadera. No, protože jsou asi jakože na, že on na to, jako, jak se Podľa mňa, ale akože aj s ním nemôže zomrieť tiež, akože veď on je tiež ako jeden z tých hlavných postav od Fortnite, akože. Of Veď. course, we are waiting for your return. Kašlem. Ale tak Dostal sám, tam hore? kamo, ja neviem, ale furt po nás hádže granáty, to máš Tady je to takový Vidím. ten... Ešte to není granát, ale...
to ten Icy granát. Ja, on tady, ale to sa tam dostal ten klon. Či? Nie. Není cesta. Tam. Som hore, som svätý. Zimná bitva. Snežné. Ja idem zhodiť toho záka, ktorý nás zhazuje. Nebo potáž se Hoď, musím hoď. dostat do svým dobe. Budeš nový king. Of the... You think you are the king. What brings you back so soon? Samo, jak sa dostať tuto? Ja som stredil, teraz ne. Foundation and its team are building a track. The surprise to come when the shard They will feel our full power. my master will approve. Zhodil som ho nižšie. Počkaj, ticho, on hovoril, že my master. Do nothing možno, je jeho master. Kdo? Rýchlo hore do kina. Do nothing. Jo. Najväčší zatvorák Fortnite, ktorý som nikdy neodhalil. To je takovej ten, kterýho si mohl prostě zbombardovat na té gas station v chapter 5. Right. Ja, je to, hej. Nie, to nie, vlastne nie. Aha, grab item. OK, to je zaujímavé. Grab To item. vezmeš? Ja to budem hádzať. Ja to budem jesť. Looking at the sky. Hej, já tě Lago, To najlepšie bolo... nesnáším. Lago, Ja som ho úplne dole prohodil. Kamo, najlepšie bolo, ak by... Come. Explore my fortress and reach the top of my tower. If you OK, tak Som urobil. to už jsme udělali. Kamo, My hážem to sme si vyvolali. Přesně, my jsme Kamo, ja som to hodil na nich, aby stali jako Imagine Bard, Typical Gamer a Dark Voyager prostě proti Foundationu. Kamo, teraz už môžeme vytvoriť, viete, aké lobičko, že typical gamer. No, OK, už to stačí, kamo, prosím. Godzilla, Hej, kde Dragon to? Ball. Typical gamer Bart Simpson. Kamo, hej. A to je to. Ideš, mate. Ne, já jsem se zhodil na zem, ty dobrý. Hoši, dneska asi budeme mať také 4 hodiny spánku, no. Do prdě. Hej, Ja som zase zhodil. kamo, hej, ty jsi zase shodil, kamo, Lago, už Dark Voyager. what is it now? Is the Dark Harvester taking the seed? Nie, ja som spadol. Dobre, teď no. Spill it then. Lukas. Ja nehasím do psychopatu. Must leave for the zero point. Pre som tu sám, ja som... A počkaj, on nemá ich správu. You get this. Deliver the shard. Nebojím. Kde má ten šár, Dole. Kde má ten Ja som si šár? myslel, že on ten šard odovzdať nechce. Že on prostě bude o něho bojovat potom. Že on On chce tak prostě bude skemnout, on chce skemnout, já to cítím, on prostě jen skemnout. No to bude taký náš nezbedník. Jo, jo. Ti, kolik jste měli rivalry, no? Kamo, hoši, ja sa dúfam, že to neskončí jak ten live event. Zatiaľ to je lepšie ako ten live event, ako čo sme raz čakali do 12. v noci. Bola to Ja taká bol to somarina. koncert. Najhorší live event, to ako aj ten Simpsonský na konci chapter 6, ten ako keby, že čo sme tam pozerali, ten, Tako, já tu tě animáciu. To bola aspoň sranda, ale to tam iba pozerali. Kluci, pamatujete si v chapter 5, jak jsme tam měli takový ten koncert? To si pamätám, kokos, ale chápeš? My sme sa tam hádali asi 2 hodiny s Luxom. S Luxom. Jo, s tím Dudem. Že kedy? Že kto pôjde s kým a kokos, chápeš? Jo, jo. Úplne neviem, čo to bude. Je to tadiaľ, to... Scooby Bleed. I'll let the world burn. I'll let the world burn for you. Ako co to nevie dostať? Hej, já nechápu, proč jako tam dali třeba Snoop Dogga Kámo, na dobré. na ten koncert a proč tam nedali videogamera, ale to chápeš, no, protože kámo, to je 10krát lepší, typical Dobre, zpěv. pánovia. Na Bart Simpson a Dark Voyager najlepšie. Počkaj, ja sa z ním tam tých, čo sú na tej strache, aby im bolo dobré. Na to. Hej, do prdele! To tady pořád dává ty granáty. Ale fakt, kámo, Tam. prostě. Ja som ho zase zhodil. Pozor, rýchlo. Is this master? When will I meet them? To ja neviem, aký systém. Ne. Idem sledovať. No a kde vlastne Foundation je niektorý jeho blízke, Ne, no? ale prosím, To by prosím, som- fakt, prosím. Vyzerá to, že Pius je asi tiež tým Ice King. Tak je dobře.
Posaďte PK. A kde je ten Team Foundation? Tam v tej kepke, tam, že ide na ten toto. Lago. Battlewood. Lago, ja ti zabil. Lago, ja Hej? ti zabil. A prečo Tam je nie sú taká- tam? Tam je taká bejska, oni sú tam schovaní. Lago, ja ti Lebo oni sú pokakaní z nás. Neviem, oni sú pokakaní. Oni majú taký plán na nás, my im to nedovolíme, ale my vieme, jak. Ach, nie, to A, nie keď, a inak vizitor sa odhalí. Vyzerá to tak. Dúfam, že to nebude, že spadol. je to že last reality. Že kokos, že to skončí tak, že on nás zradí kokos vizitor. To je možno byť Shield dobré. Crystal no. to take out the Dark Harvester's defenses? Precisely. Jo, Ice King thinks he's bringing the final shard, but really, he's just walking into our trap. Bra. Bože, kto to máže? oni to nás počujú. Skull will be adding to my Jo, to táto tu, sápka, počkaj, ja mi zhodí. about their plan. Okay. Tam pod sem. Adidas, sápka. Tomo, čo hovoríte na novú futbalovú sezónu v Brawl Starse po 6 rokoch? Ktorá je? Je začíná fotbalová sezóna. Nie. Ten Bold Já to Brawler, jsem. ten A Bold, já viděl, že to jsem. ten Bold Brawler bude 100% úplně špatný. Ale zase jsem viděl Kamo, koupa. hoši, 58 sekúnd, počuť? 158 To sekund. je... A kde to vidíš? Stejně Hej, si pojďte to dolů, prochází. pojďte dolů, kluci, pojďte dolů. Dole tam. Pojďte bouchat do toho meče. To je ještě pík, stěžit. Aha, Deku. On to ide zachrániť Live Eventu. My Hero Academia. Kámo, asi pamatuju Deku Smash, to byl nejlepší mytik. I've grown tired of waiting. Počkejte. I have one final Message. I do not need to hear anything more from Silence. The Foundation's team will arrive unseen, To je redacted. but not untouchable. Počkejte. Provoke him, and the Foundation is yours. Watch closely. I tend to impress. You misjudge what matters. There is only the 0 point. Everything else is irrelevant. To znamená irrelevant. Jakože, že všechno jako je, No ne. všechno jako hlavní a to, a něco, Ale že mě to brutálně a zapadlo. další věci jsou jako to, Aha, že ne, aha, také. Super, najlepší Live Event, už mi to začalo super. Říkám, ten můj pick se doslova jmenuje Icebreaker. Poďme, ničíme. Hej, a ty takhle dáváš informace tomu, jo, videogamera, a Ice Kingovi. Jo. A ta, Aj keď som tuto hneď pred ním. hej, ale tam, počkej, pojď sem videogamer, pojď sem tady takhle. Kamo, jo, budem to stať. Já to budu streamovat, já to budu streamovat. Kamo, on je väčší jak ja. Co tak? Budu streamovat všechno. Já jsem našel slabé místo, já stále jdem. On final approach. Have my shard ready. Very well. You will have the shard, and I the foundation. Kamo, on sa na mňa pozerá, on si myslí, že som reálny. Já to začnu streamovat, kámo. Kamo, to bude bez. Kamo, ale už to začne, dúfam. Snad jo. Že hej, ale já nechápem, ako to může být. Počkej, keď od 12 jste koľko tak v časti Američanov? I shall wait no longer. Že vraj, že oni, neviem, ale niekoho som videl, že v komentoch, že oni nejdú do školy. Že teda, že keď je v škole jeden zápek, tak vtedy to je. Že typujem tak ráno, že o druhej, Počkej, on bere ten meč, po obede. on je the chosen. With this blade, the foundation will remember the meaning of winter. To je mega aura. Holy. Že ho dostaneme taky, kámo. Jinak, že se s náma podělí. Ice Kingu. Nepôjdeme, vy si tu platíte s holými rukami. Holy, The tam. blade that froze kingdoms and vanquished On ide, gods. on je pomaly lieta, ale nie. It awakens Hej, again. on si ide po ty bomby, lebo ty sú silnejší ako akýkoľvek meč. Ty kokos, to som blázný. Jo, on, Reálne, ale tým, že mal Foundation na to, akože ako musia vidieť teraz? počkej, Let's give them No a oni to musia show strašne of dobre vidieť, akože. počkej, hej, tady je to. Ale počkaj, ale oni teraz, kým my tu sme takto, ako tam pri tom Dark These are Harvesterovi. mine to command. A jo, no. Kluci, tam je nějaký, Ako, tam je nějaká prasklina ve vzduchu. To oranžová prasklina. Tady se koukne It do is tady. time. jo, to je Let Rift them asi. fear the cold. Pojďte tady. Let them A ten feel veľký the ryb cold. veľký.
No můžu. Tady je ten. Jo, on se jde portnout, jasně. Já to nechá. Tamhle Já jdem hore vyšplhat. Do kelu, nechytil jsem ho. Jo, tam má přesně. To je epic entrance. Na to, že jakože 1 hodina večer. No ale určitě už je to teraz lepší jak vtedy, kedysi. O Hej, 12 v noci. to vypadá jako ten, to vypadá jako maska toho, takovýho toho bluda, Gunnara, to vypadá jako Jo, jo. Gunnara. Tam ta maska, Jo, když jo. se koukneš na to. Okay, ano. Jo no, kam ale hoší ono, ale čekaj, on toto Ice Cream zradí nakonec, že Will soon be returned to its home. The Foundation and his team wait, hoping to spring their trap. Spring Trap? Má. The surprise oni sami belongs že tam dali to nějaké us. bomby, jako to bylo trailery. What? Alright. Rýža? Follow me, and the Oh. Foundation. Polomí, vidíš, polomí, já jsem první. takže my to vážně budeme toto takto na jetpackoch sledovat, jako kedysi, v Final Showdown v 8. sezóně. To byl tiež showdown. Bylo dobré. Kamo on ho nesie. Lie close to the Dark Harvester. Já nesiem ten Dark Harvester. No však je preto, ja neviem. Tak vypadá. Hej, škoda, že nás nevzal ten Dark Harvester. Hej, vidíte tu vodu, Tak, mocného Robobarda. The Foundation Ta všechna voda je zmrzlá a ta grafika je na něm. ready to engage. Tu grafiku, to je crazy grafika. Never mi k ničom. Never mi, že ťa naučím po anglicky za 1 minútu. Kde pak je to teda? A teraz pôjdu dookola, ne? Ty, Foundation Teams je jeden. fokus. Jo, tady je to. Je to Foundation? Aha. Jo, to je ten Gunnar. No more Mr. Ice Guy. Ice King! Hear me! There he is. You, the strong man, finally decides to show up. It doesn't have to be like this. Give us the Tam shard Maui, and end Maui this now. ho zabije. Neviem, Maui. There is no To je stopping Maui. Tam. Opening doors. You can't deal with the fact that your prize trophy escaped. Dobrý live event už teraz, akože. escape. You Zaujímavé. were discarded. Now witness the world remade. Ready yourselves. A on to má naplánované. Počúvaj, už ten čas dáva dole. There's only one thing left to say. Porcupine, To je. Kámo, on nás radil visitorně. To je jenom dálku. Foundation, is there a problem? Jo, tak chlapci A nemají to je Leon. To je Vraca. Leon Jo, nás to je- radil. On je ten Vraca. přesně, ale nás radil. Takhle by se to stalo, kdyby můj kámo šel s náma na ten live event. Kámo. Bullseye? Aha, on mu zničil mu. Pozor, jak ideš skočiť na něho. Pokud by už tam ten Zero Point rychle, O, ty kokos. to viděl, Kámo. co si ze mě děláš. Není dobré. To kolapsuje, no. We did it. You're not going anywhere. I hadn't planned on it. Tak a už tak, Ono to líbuje cakto, a on to líbilo. Was the price. And this neviem, akože je polno, možno z Európy, ale dostal. Pozor, už. Kámo, proč to nemůžem vidět? Kámo, nevím. Je dobré. Ja som za Foundationa, teda čo? Ale nestíhám to sledovat, kámo, on má... Kurva. Wow. OK, aura. Ja sa akože Foundation naučil hrať. No, on sa po 5 rokoch vráti, ako to prvé, čo povie, že no more Mr. Ice Guy. Ty kokos. Ty vole. really you're not Ale my ten enemy. Richard vybuchne. You're just a trinket I put on my shelf. No poď sem ja. Kámo, sa väčšinu Za rozbíja. ním. Kámo. Wow.
You've been hit, no. Ja hovorím, že to vyhrá a akože... To. No, on to podľa mňa, neviem, a čo keď bude taký zvrát, že kokos Ice King to nakoniec vyhrá. Ne. Dúfam, lebo akože... No akože možno, že Showdown podľa mňa dostaneme všetci ten skin na to, lebo to by Fortnite, to by bolo... Hej, The Rock, on fajtí to s kamenem. Tak kamo, ja viem, proste, no chápeš, to je ako v tom Spider-Manovi, tá posledná, to je easter egg na Spider-Mana, Amazing Spider-Mana 2, že ak tam na konci streskal. Ó, kamo. Čo bolo? By to musela tú príčeru vyvolať, nie? Kamo, check to sedmička. That's gonna leave a mark, that's it. OK, that's only a leave a mark. Kamo jo. No poď. On vedel preraziť Zero Point. Ale to ten meč musí byť totálne silný, keď prepichol Zero Point. Počkej, co se No rozbije a ten... vybuchne. Á, dobre. A to som ja? Jo? Ja som Ice King. Ja som Ice King. My jsme se stali Ice Kingem. Ah, kamo, poď. Bum. Ty si tam musel dávať Ačko? Ečko. Jo, hej. Záleží na tom hraje. Kudí. OK, Ice King Aura. Kamo, poď znovu. Já jsem další paní. Ale ten dostal. Já jsem to online další paní. Čo? Proste, ale Fortnite určite zaplatil Rockovi toľko peňazí, že on sa bude čudovať, že kebyže to vyhrá Fortniteová postava, Kamu dáme pojď ještě, také on legendy. bude voice to, on bude ještě voice. Hej. No veď ja viem, a on má ešte oveľa viac kamov svalov, jak on celý Ice King. Ty boga, jsem to myslel. A ja v tom zamyslel, lebo on to tak blbo bolo urobené. Hej, lebo ono to nešlo. Nemyslím. Kamo, on tam spadne. Kamo, zase. Počkej, tam je typical gamer, to je typical gamer. Chudák Filip. Videl, je to chudá. Kamo, ja toto, Library to bol bez. Ale bude tá prasklitá, akože ešte v 7 v sezóne 3? To si myslím, že možná jo. A to může No to bude možná ako lokácia tam, Ale to by bolo dobré. tam budú cesty. Oh. To je jeho style pen. To bol Leech motiv. You lied me. On mu zlomí korunu. Lost your step. Oh, Oh, to je crazy Aura Farmer hlavně. OK. On už je silnejší zase. To je ten jeho Rivalry One Team Ice King. My jsme vyhráli. My jsme... Dobre, tak sme vyhrali, vieš čo, tak pôjde. That I never break free. Ja on mu zamrazí? Holy. Nie, počkaj, teraz príde niekto. Ne? A teď ten Dark Voyager, ono... Teďka ne, ten Ice King, ono betrý ne. The foundation is finished. You've played your part well. Teraz ho zradí. Aha, teraz ho... Agreement. Kam? No jasné, ja som to vedel. Ho žere. Aha, Aha, tak to jsme cooked. Idem bojovať proti nemu, hej? on je nahý, no. Tak to je Aňo! bytý. On je nahý. Jo, to jsme cooked, takhle to. A kde? Tam? Počkej, Samo Foundation nám pomůže. Snapek si chcel iba prezlieť s kostým, aby si nedal slipy proste. Ale aby si dal brutálne slipy dole. pekne. Akože. Akože chcel by som ho, no. Bude v shope, no. A když stalo som Je 100 tam. baxov. Moc to vypadá jako takový ten... A No mohli ešte nám s tým podať... sidekickom by sme ho mali akože ešte lepšie. No dúfam, že byl s tým To sajtom. on se vypadá jako takový ten s tím Midasem. Ten A tie Lidovan. týpek si tam... Kamu, jo. Jo, to je úplně Wow. stejný, to je úplně stejný. A teď to bude... Vidíte tu vodu tam vzadu? Dobre, už teraz je to lepšie, jak Víte to ten Lidovan. OK. Ja ho vidím stále. No asi sme prehrali, no. Počkej, to jsou všechny To robí. Počkej, veď to je asi aj úplne nová mapa, nie? Toto už vidno. Jo, oh my god. What? Ale to je brutálne pekná mapa. Je no. OK. To je tá rieka. Ide do stopy.
Nehovor mi, že to je To je koniec. prostě šurik. Nie, ale aj tak už to bolo dobré. Aha, Zase motýlik. Zase, ne, prosím, neříkej, Aha. že zase budeme to. Neříkej, že zase bude Black Hole, prosím. kamo. I have this Lucy. Ó, my máme ten meč. Počkej, teď to rozbijeme, protože jo, nepoužijeme to jeho masivní věc. Dark Voyager je Dark. Akože, ale to sa jak nabilo. Kamo, Som Dark chcela ten Voyager. pickaxe. Kamo, naši Dark Voyager zabije Dark Voyagera, kamo. Počkej, Yes, ty yes. yes. Kamo, ja som zabil sám seba, chápete? Hej, Kamo, to je... Hej, O. ta mapa vypadá mega hezky. to je brutálne Chapter pekná 4 mapa. biom. Chapter 4 biom. Jo, jo. A jo? A toto, tá voda vypadá ako zaplavená mapa z četvrť dvojky. Kamo, jo, ale mala by byť zaplavená vrajže. A Mala počkej, by. kluci, hej, tamhle tu v braku chapter 4 to, je tam Ale jeden, brutálne pekné, akože. O, to trailer. O, Trailer. Jones. Aha, teraz sa odhalí vizitor. Teraz sa odhalí vizitor. Yes. The mission has failed. Our enemies were one step ahead of us the whole time. How is this possible? Incoming! To je akože zabíde. Kamo, teraz vizitor. We got a problem here. No jasné, Actually, everything is going according to no plan. jasné, vizitor je za... Origin! Či nie? O, Čo? Geno. It's been you all along. The Seven may still Kamo, jak prove vypadá. useful to me. I Ale fear the same vy to už je cannot asi, be said for you. to už sú asi 4 roky, dokým sme ho nevideli. Kamo, Jones zomre. to je chapter 4, ten Kamo, preto sa vrátil ten chapter 4 biom. to je ten král. Ale Jena sme Kamo, ja som nevideli, vedel, že 4 na roky. začiatku, že sa 4 roky vráti. sme nevideli. Počkej, Kamo, on na začiatku tam mal ten list. To už je koniec, hej. počkej, kdy to Tam má začíná? ako to... O, play trailer. Či to je Play ten trailer. istý? Play Ne, není. O 5 hodín ráno to bude. Ráno si doma chcem Fortnite. To je ten trailer, že... Jo, to je nový. Nie, to je nový. Chaos. A nie, je to ten istý. That chaos is spreading Nie, with nie, ja to vidím teraz. creatures Aha, nie, hej, iný je. No ma som sa už tešil, že to bude Origin pod tou maskou. faster, more dangerous. O, Čo je za zbraň? Cože? No one can resist that kind of power. Ja si tú zbraň teraz odráža od stien? Jo. ja aj tak preto je toto finálna toto season. Že tejto chapter. What? Vypadá to dobre, Super, akože. Tam je gameplay, viděli jste gameplay? Aha, Chudáci Slovnova. Ona chce zabiť žena. Henrik, A keď to nie je, že... ale tieto banky vypadajú skvelo. Kamo, to je ten... Ako, Henrik a jeho pes? Ten, a tá typka napravo. On dostane i jeho zbraň, ten John Wick. Okay. Čo je za triple jump? Ten sidekick tam bude si... O, Battle ten Bus? bus drive, ten bus, videl si? Kamo, hej, to je ten bus, o ktorom som hovoril. Počkejte, koukejte. Asi. Hej, to je on. Geno. Či Jenny, či Gemini. Kluci, Kamo, ten, kamo, prosím, však vrátia toho Agelisa. To je Agelis. to je Angel, kámo, hej, já jsem začal hrát, když byl Ageless, kámo, já se to strašně těším, ty vole, jo. Kámo. Dobre, no. Kamo, 15 minút trvá live event, bola